Já už to. Co to děláš? Jo, ty chceš vlastně ukázat ten můj dům, tak pojď za mnou. Takže tady je moje kuchyň. Ale mám nejnovější ledničku. Tak tady máš kuře. No, to je jedno. A proč nezavíráš? Zavři dveře. Tady chovám svoje příbuzný. Musí být zavřený v kleci, aby neutekli. Kaďo, nejezdi na mém dědovi. No, a pojď. No, dělej, pojď. Ale pojď, co děláš? Jdi. Ne! Hej vy čuráci, kam jdete? Vole, zavři. O, dobrý, jdeme dál. Tak pojď, jdeme. A proč furt lítáš? Padni si. Tak. Jo, počkej, ještě se zdi nepůjdu. Choď dolů. Jdi dolů. Dělej. Jdi dolů. A jdi dolů. Dělej. Nejsi žádný pavoušek. Takže tady to je moje plazma televize. To je moje plazma TV. Tady to. Tak a jdeme za mnou. Ne, nemůžeš si za mnou. Tak. Pojď nahoru. Dělej. Nelítej! Tak, tady to je můj kaktus. To je můj kaktus Robertek. To je můj kaktus Robertek. Tak. Tak a pojď za mnou. Vím, co ti bude zajímat. Tady to. Tady máme postavu. Naschle za 100 let. Tak, promiň. Tak, a to by asi bylo všechno. Tak. A pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr a já se s vámi loučím a čau. Já ti tam dám.